Jo, protože pak už tam nic nebude a ať máme na cestu pěkně nakoupí, no. No je to čiště velké modré, jo. Tak dobrý, to je dobrý. Ledy skoro není, jo. Ledí medvěd! Cigáre. Nebezpečné hrnce. Obří hrnec, vír, mělká miska. Ty pičo, bude jak to krouží, vole. To je ono. Tady to máš teoreticky, tady to máš prakticky, vole. A tady to bude možná jenom mělká miska, co? Jo, no.